co se teď vypadá, když je slunce jako se zvedá, když ten podaří, co podařit se má, podaří se také popadá, když se podaří, co se daří má, když rozkvete růže z pověte, když se podaří, co se daří má, to je přece krásně na světě, když se podaří, co se daří má, když je slunce jako se zlatá, když se podaří, co podaří se má, podaří se také popadá, když se podaří, co podaří se má, podaří se také popadá. Bravo! Bravo! Tasovony! Univerzální polpata! Zrak se mi rostí! Hlas láme! Ještě jednou! Ještě jednou! A odcházejí pěšky. Povoz zůstal povozem. Samozřejmě, v čele je otík. Tak spálí zem chladnou jahody, když sládnou jehličím a senem voní okolí. To je léto, co mám rád. Když má léto krádě, když je správnej víc, holky nás má rádi míl, o to víc. Troška nikdy lásky, nikde škodí, v trávě ani v jahodí. Našim ženám za kulturní vložku. Pozor, tady prostor zase pro odchod. Ten odchod je rituální s knihou. Uvolněte cestu našim ženám. Pro dnes jsou uvolněny zdojení. A otík uzavírá defile. Brnky, brnky! Děkujeme! A jsou tady léta 30. Podívejte se na velice elegantní plavky, nádherné provedy. Čepice nemohla chybět, slunce pálilo, plavky jsou nutné. Samozřejmě i v dámském provedení. Naše elegantní modelka náručí statečného borce. Ale to už jsou, přátelé, noční úbory. Materiály vesměs klasické, ne jako později. Tady jsme pořád u bavlny, praktického střihu osvědčených fazon.
neotřelá elegance. Budeme pokračovat dál, pořád se nacházíme v 30. letech. Teď se podíváme po nočních úborech na vycházkové šaty. Ale to je, prosím vás, vrchol elegance. Podívejte se už, jakým způsobem nastupují a přicházejí. Zdobený ručně vyšívanou krajkou se střídá s pečlivě vypasovanými pasovkami, moderně řešená záda, samozřejmě nezbytná je pokrývka hlavy. Obuv dodala výhradně firma Baťa. A já dodávám dobové zvolání, Nehera šije šaty dobře. To byla doba, kdy čas plynul úplně jiným tempem než dnes. Stačí, když se zadíváte do těchto modelů a je to naprosto jasné. Tady se potkávají páry na korzu, prohodí spolu několik slov o burzovní situaci, o nejnovějších aktualitách a vycházka pokračuje. Bohužel došlo tady k záměně obuvy, ale je to detail nepodstatný. Tuto ukázku a už jsou tady naše modelky z kolekcí županů a nočních úborů. Po válečné éře i letech následujících sledujeme povážlivý propad především u kvality a složení materiálu. Bohužel nastupuje Silon a celá škála jeho podobně nešťastných derivátů. Sice se dobře prali a ještě lépe schnuli, jejich nošení ovšem přináželo často drastické zážitky. Proslulý Dederon, se kterým se v dnešní vzpomínkové přehlídce ještě setkáme, byl smutným králem této předlouhé etapy. Ovšem našim modelkám sluší. Závěr, to už je vrchol kategorie nočních úborů. Mé oko září, modelky teď. Oni, zastihli jsme na cestě do práce. A jeřábkice Viduška. Kvalitní materiál, ano, 100% nekousavý. Údernice byly dělnice, které abnormálně překračovaly stanovené výkonnostní normy a měly jít ostatním příkladem. Ve chvílích odpočinku pak oblékali jednodruhovou konfekci z nemačkavých materiálů jednotného střihu. O to víc vynikal pestrý dezen a potisk na velkou vzdálenost již patrný. Obě údernice opatrně sestupují. A my máme pořád ještě možnost pozorovat kolekci pro svátek, případně volný čas. Opakují, byla jednodruhová z nemačkavých materiálů. Trh obuví opanoval svět Gottwaldov, produkující velké série opánek příbuzného druhu. Mrštnost, šarm a elegance modelek ovšem dokázali tehdy i dnes nemožné. Děvčata z úboku se na molu pohybují zcela přirozeně. Korzo všetký i svátek. Thank you.
zároveň sledujeme v jeho nezměrné nemačkavosti i na domácích úkolech pro úklidy odpočinek. Propínací krátká zástěra s pohodlným kalhotovým spodkem zakončeným gumou se střídá s dlouhou propínací zástěrou obzvlášť vhodnou do horkých dnů. Tyto pracovní modely byly vesměs opatřeny prostornými venkovními štepovanými kapsami obdélníkového tvaru. Sledujeme samotný akt pilného úklidu. Nebojte se, je to velmi zředěná kyselina solná. Děkujeme. Volná láska na pochodu. Milujme se, milujte nás, milujme se všichni. Doba hormonální antikoncepce, jejího nástupu, prostě pohoda. Hippies! To jsou oni. Žáci kopírují všechny pohyby své velitelky, na pokyn se dají, na pokyn svačí. Tak to má být. Důrazný pokyn znamená vstaneme a pochodujeme dál. Pozor na ten chlebík, který by nás mohl omezit. A já volám radostněji. Radostněji. A pozor, ta báječná bižu, ta masivní bižu, ať neunikne vaší pozornosti. I nějaký ten eurocent se hodí. A závěrečné defilé. Maturita je za dveřmi. Docházelo k náhodnému výběru partnera. Náhodný výběr partnera. Poněkud rizikové chování, ale nedá se jít dělat. Tak už to v letech 80. chodilo. Posledný
Krásný momenty, šaty show! Za chvíli už u procházku vyzvání, nikdo ale nepřichází od ní rád, děla asi na výlet. Dáša Nováková a Stána Poláková řekli si, není doma, nemá cenu vyzvánět, už toho necháme, totiž Stána Poláková. Že Procházková si stejně možná jenom také trochu vymýší a nemá žádnou halenku. Děče tu tuto chvíli nezbývá nic jiného, ona se vrátí zase domů do svého. Procházkové půjdou znovu pozíci, je to hezká Procházka. Dáša Nováková. Učitelka zvládala dva, často i tři muže. Trojválcový motor. A jsou tady zimní sportovci. Kompletní výstroj a kompletní šustákový oděv. Předsjezdová rozcvička. Nezbýváme spočkat na sníh. Děkujeme. Italská. Cesta na oběd, do práce, z práce, lékaři na gynekologii. To byly sváteční chvíle každodenní. Si dodávám, že rok výroby 78 prodána v Prieru České Budějovice za 450 Kč. Materiál Sibirský pes a záviděli všichni.
finále je tu závěrečné defilé všech modelek, malých, větších, největších. Obdivujeme, závidíme. Modelky z úboku přidali do kroku. To říkám 5, 6 piv. To bude proslý, jo? Jo, může to být klidně tlučí, jo. No. Jak chceš? Voda mě to otočí. Ono to lepší kouře do krku. Jo.